4. Jumping jack je nejlepší, protože hrál baseball od malá, já už to dál neumím. Super, super, stačí, paráda. Tak rozdělíme se na 3 skupiny, pojďte sem, rozpočítáme se. Je to úplně jedno, protože všichni budou všude. Tady ty 3 zůstaňte stát. Tady ty 3, pojďte k ním se přilepit. Máme 7 lidí, OK? Pojď k nám, kámo. Tak, 4. Pane, můžeme být takhle? Ano. Ještě jeden sem. Hoj, čau. To je můj brácha. 1, 2, 3, 4, 5. Yes, máme Davido. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jo, tu nejdeš nevytáhnu. 9. Super. Tak. Pozor. Teďka se budeme střídat na 3 stanovištích. Řekneme si něco o všem, co baseball znamená. Jedna část bude tady chytat a házet. Můžu Okay. chytat? Druhá část bude tady běhat. Okay. Třetí část bude tady odpalovat. Okay. Stojíme na místě. Všichni byli a všechno.